Zdravím lidi, já vítám u dalšího videa. A dneska to bude takový kratší videjko. Ale dneska to bude vlastně taková speciální věc. Budeme barvit. Jo, jinak jsme tady v naší nové farmě, v našem kreativu, kde budeme stavět. Jo, takže začneme hnědou barvou. A vezmete si třeba jakoukoliv koženou věc. Prvně se naházíme ty kožené věci, takže třeba armor na koně, helmu, tohle. Že třeba armor bude úplně takhle hnědej, ale to se hodně lidem nelíbí, takže my si třeba vezmeme žlutou, to už je jako zlatý brnění. Vezmeme modrou, tohle polštářek vezmeme a červenou. Takže místo tohohle dáme teda červenou, modrou, tak máme červený sedlo na koně, takže to si můžeme uklidit do obarvených větví. Budeme ještě teda potřebovat kybl s vodou. Teď si vezmeme modrý tohle a helmu si můžeme obarvit. Třeba žlutý, tohle, pak tam dáme třeba tohle, tak a červená a tak. Na sobě mám teď obarvený svoje noční pyžámko. Tak a vidíte, že máme do obarvený brnění a velmi obarvené. Tak, si dám svoje pyžamo, kterým tady natáčím. A všechny ty obarvené věci dám do čestky. Já jsem zapomněl sundat. Tak. To s tím lepším se dá ještě barvit a ještě mnohem více. Prostě takhle se barví v Minecraft P. Tak, další novinkou, co jsme sem dali, vlastně jsme se tam spawnuli, už jste to viděli. Tahle ta farma. Tady jsou skláby, nám to vlastně hned neumíralo, pak tady místo na kaktus. To teď ještě trochu vylepším. Možná pak. A sakra, do toho se nešlape. Jinak pak tady má sestra nějaký věci. Ona má tady obarvení to taky to kožený brnění. Pak tady mám já ty svoje věci. Jinak já už mám i koně osedlanýho. I to pořád nejde. Já mám toho černýho, já toho, vidíte, já mám třeba koně se koženým zeleným brněním. Tak, right. A v mě vidíte, že je to vážně zelené. No už vám ten koň má vážně zelené brnění. Tak. Já tady rychle přivážu. Tohle už ani nevím, proč to mám. Takže jsem říkal, jak si obarvit brnění. Jinak proč je tam ta farma? Když bychom si to náhodou všepli do survival, to my nebudeme dělat, protože nejsme cheatři. Takže to tady je kvůli tomu ty kaktusy. Tady to, protože se z toho barví. Z kaktusů je zelená barva a z toho druhého je to ne tohle. Tak. A to je pro dnešní video všechno. Já jsem vám chtěl ukázat, jak se barví Minecraftu P. Ale proč to nejde v krafťáku? No prostě to nejde a ahoj.